Čau lidi, v tomto videu si ukážeme, jak měnit směr, případně výkon na stejnosměrného motoru. Mám tady jak to motor s převodovkou, aby bylo vidět, na kterou stranu se točí. Na výstup převodovky jsem se jak to dal lepící pásku. A první, co si musím uvědomit, tak je, že směr je ovlivněn tím, v jaké polaritě motor připojím. Takže tady dám takto minus a tady plus. A motor se točí takto. Když plus a minus prohodím, tak se motor točí naopak. No ale bychom takto nemuseli přehazovat drát, což je takový hodně nepraktický, tak na to existují určitý obvody. Já tady mám takto zakreslený dva. Jeden je s přepínačem a jeden je s vypínačem. Takže začneme obvodem s přepínačem. Ten funguje naprosto jednoduše. A to tak, že když jsou oba vypínače ve stejné poloze, tak je na obou polech motoru plus a tím pádem je mezi nimi nulový rozdíl potenciálu, nulové napětí, motor se může točit. Naopak ještě takto zabržděný, protože jeho poly jsou zkratovaný, takže když bych s ním otáčel mechanicky, tak ho to bude brzdit právě podle Lenzova pravidla, že jeho cívky jsou zkratované. Potom, když bych jeden vypínač přepnul do druhé polohy, tak bude na jednom polu plus a na druhé minus. Tím pádem se motor rozběhne v jednom směru, když bych přepnul i druhý, tak se opět zabrzdí, a když bych ten první pustil, tak zase naopak tady bude plus a tady minus a tím pádem se motor roztočí v druhém směru. Já tady mám takto dva mikrospínače, které jsou na poměrně malý prout, ale pro ukázku stačit budou. Tak mám to zapojené, teď si to můžeme vyzkoušet. Tady mám takto přepínače podle schématu zapojený těmito vstupama na jednotlivé poli zdroje a výstupy pak mám na motor. Takže stisknu jeden a motor se roztočí v tomto směru. Když stisknu oba, tak se motor zastaví a když ten první pustím, tak se opravdu roztočí naopak. Opět, když jsou oba puštěné, tak je motor zabržděný a když jsou oba stisknuté, tak je taky zabržděný. Takže takto mám jeden směr a takto druhý směr. Poměrně jednoduché ovládání, když máte nějaký zařízení s motorem, který nespotřebuje příliš proudu, takže tam musíte řešit nějaké výkonové spínání, tak to můžete si udělat regulaci motoru. Stačí na to tady dva přepínače. Pokud ale budeme chtít nahradit normální přepínače polovičníma součástkama, tak už mají problém, že neumí přepínat, a umí pouze zapínat a vypínat. Takže to pak si můžeme toto schéma zakreslit analogicky pomocí vypínačů takto, kdy máme takto čtyři vypínače. Ty jsou zapojené do takzvaného můstku, to znamená, že zapínám vždycky dva a dva diagonálně. Takže v prvním případě, když potřebuji motor rozběhnout jedním směrem, tak zapnu tento spínač a taky zapnu tento spínač. V tom případě mám pak tady plus a tady minus a tím pádem může motorem procházet stejnosměrný proud a prochází tímto směrem, takže motor se rozběhne na jeden směr. Naopak ale, když chci motor rozběhnout na druhou stranu, tak zapnu tento spínač a tím pádem tady proud pak prochází tímto směrem, takže naopak, tady je plus a tady je minus a tím pádem se motor musí roztočit na opačnou stranu, jenomže velký problém tady je ten, že by mohl dojít k tomu, že by se otevřel tento i tento spínač současně a to pak vznikne zkrat zdroje, protože proud vůbec nepůjde přes motor, ale půjde takto a tomu se právě musí u těch součástek zabránit. Tak přesouváme se k obvodu s polovičními součástkami, který jsem dělal tento víkend a ten už je trošku složitější. Tady mám takto základní můstek z těchto čtyřech transistorů. Jinak pokud by vás zajímalo, proč je schéma červený, tak je to proto, že mám barvu v tiskárně a už jsem natáčel video o můstkovém zapojení součástek, kde právě zmiňuji toto zapojení. Tady takto tyto čtyři transistory s těmi dvěma pomocnýma, že tento je schopný pustit minus do tohoto PNP transistoru, tím ho otevřít. Dále je tady pak usměrňovací můstek, který právě rekuperuje napěťové špičky na motoru do kondenzátoru, který tady není zakreslený a paralelně s motorem je odrušovací kondenzátor. Takže já bych se věnoval této hradlové logice, tady jsem použil tři NAND hradla a ty tady slouží k tomu, abych nemohl motorem jít dopředu i dozadu současně, což by vedlo ke zkratu, že by se právě otevřeli dva transistory nad sebou a tím pádem by zdroj zkratovali. Takže toto je v tomto zapojení, tady mám takto samozřejmě, protože to jsou CMOS obvody, tak mám vybíjecký odpory proti minusu a tady naopak, jak jsem říkal, je to open collector, tak musí mít proti plusu, abych tady dostal úroveň high pro tento vstup. Tady jsem to takto vyráběl na univerzální desce, je to pro dva motory. Takže tady jsou jednotlivé hradla, tady mám jeden obvod a druhý obvod, jsou to obvody 4093B CMOS a tady pak mám tyto transistory, toto jsou vlastně PNP transistory, ty jsou zde a pak tady mám vždycky PNP, NPN transistor dvojici a NP transistor pro spínání PNP transistoru. Takže takhle to vypadá, jak jsem říkal, univerzální deska, mám tady dva tyto můstky, takže tady jeden motor, tady druhý motor a tady pak řídící konektor. Takže zařízení mám poměrně chaoticky zapojené.
Tady jak to v jedné větvě je 10 ohmový odpor a v druhé větvě je motor s převodovkou, o kterém jsem mluvil později. Tady mám takto vstupní vodiče plus a minus. Dále tady mám zapojený osciloskop. Tady mám takto dvě sondy. Takže teďka to otestujeme. Tady připojím do plusu první vstup a motor se točí na jednu stranu. Když připojím na plus druhý vstup, tak se motor točí naopak. Když připojím oba, to znamená nejdřív jeden a pak druhý, tak se motor zastaví. První. A teďka jsem připojil druhý, takže se motor zastavil. Tady na osciloskopu mám teďka nastavený rolovací režim, takže tam takto graf jede, v závislosti na čase, takže když tady pustím nějaký signál, tak takto se tady objeví z kraje a postupně přejede celý display, až zmizí zase na druhém kraji. Takže se jdem podívat, co se tam děje. To teďka nějak narančuju, aby byl vidět ten motor, v jakém je stavu, jak se otáčí. Takže teď doufám, že je všechno vidět tak, jak má. A já jdu připojit první vodič. Tak vidíme, že na jedné větvi, to znamená na jedné dvojici transistorů je plus a na druhé minus. A když to odpojím, tak je na obou větvích nula. Když naopak zapojím druhý vodič, tak je to přesně naopak. Tady je nějaká špička, jak jsem motor rozběhl. Ale modrá a žlutá se prohodily. Takže teďka znovu to zkusím. Teďka jsem připojil obě, tak teďka se to vyplo. Tak tady jsou takové zakmity, které jsou způsobené tím, že jak to přikládám rukou, místo abych měl nějaký vypínač, který je buď vyplý nebo zaplý, tak to občas trochu zajiskří v tom spoji a tím pádem vznikají takové divné signály. A jinak kdyby vás to zajímalo, tak tato deska je do tohoto robota. Takhle ukážu podvozek, protože vršek vypadá úplně příšerně. Tady vlastně má takto dva motory se šněkovými převodama. Je napájen dvěma litiumentovými bateriemi a můžete tady vidět takto infrasenzor, který je pro sledování čáry. Z druhé strany mám zatím nalepené nepájivé pole, na kterém si testuju různé zapojení s Arduinem Nano, to mám takto. Tady jsou nějaké pozůstatky toho můstku, který jsem si testoval, který už mám teďka na desce. Takže ten tam určitě dám už napevno, protože ten mám vyzkoušený, že funguje, to je tady toto.